Vážení přátelé, srdečně vás zdravím z naší salesiánské misie v Mongolsku, konkrétně z takové periferie Ulan-Bátaru, vesničky Šovo, kde máme farnost a malinké středisko mládeže s takovou družinou. Já se jmenuji Jaroslav Vracovský, salesián, kněz, a v Mongolsku tady působím vlastně skoro 8-9 roků, od roku 2015-16. Salesiáni v Mongolsku, nikdy jsem netušil, že budu patřit mezi ně. Ale stalo se tak. Jo, působil jsem vlastně v České republice, v Salesiánské asociaci Dona Boska, kterou jsme vlastně založili za účelem národních, mezinárodních akcí. A skrze vlastně službu, kontakt s misijními dobrovolníky, formaci salesiánských animátorů, tak jsem sám nakonec objevil misijní povolání. Jo, ani jsem tomu nevěřil. Jo, říkal jsem anglicky, se nikdy nenaučím. Naučil jsem se dokonce i mongolsky. Takže my jsme tady salesiáni v Mongolsku už skoro od roku 2002. Začali jsme v Ulan-Bátaru střední technickou školou, takovým učňákem s maturitou. Připojil se k tomu velmi záhy dětský domov, sirotčinec pro děti, které byly tehdy i zalezlé v ulicích, v kanálech, nejenom bezdomovci, dospělí a pokročilejšího věku, ale i děti. No a pak jsme se posunuli, jo, další středisko vzniklo v Darchanu, na severu Mongolska, kde vzniklo středisko, máme taky vzdělávací centrum a vlastně malá farnost, která se stala velkou, jednou z největších, kde bylo pokřtěno už více jak 300 lidí. No a třetí takové místo, které, jo, my tomu říkáme Mission Frontiers, jo, které ještě není úplně usazené, jak jsem zmiňoval, je Šovo. Mám tu čest tady působit už 5 roků, nejdřív s Padrem Máriem, kde jsme začínali vlastně, jo, velmi skromných podmínkách. Takže zimy jsme prožili vlastně v učebně nebo v klubovně, v kanceláři. No a jsme tu vlastně mezi chudými lidmi v jurtové čtvrti, kde můžeme vlastně zakoušet to, co si přál papež František, smrdět po ovcích, být mezi těmi nejchudšími. Takže to nám to splnilo. No já jsem teď tady vlastně ve službě faráře, kde mám na starosti takovou farnost svaté rodiny. Bylo zde pokřtěno přes 70 lidí. Nicméně Mongolové kočovný národ, takže samozřejmě, jo, někteří tady stále jsou, mnozí už odkočovali, někteří zemřeli, mnozí se přestěhovali do Ulan-Bátaru. Takže se snažíme nejenom vlastně být v kontaktu s těma pokřtěnýma z toho horskou věřících, ale snažíme se i hlásat evangelium, být mezi těmi lidmi, kteří vlastně o Pánu Ježíši nikdy neslyšeli a kteří to šamansko-buddhický jakoby pozadí, které je pro ně jakoby vlastní, a samozřejmě 70-80 let smazané ateismem, tak se snažíme jim přinášet taky radost evangelia, jak si vlastně přál papež František, jak je vlastně, jo, krásně napsaný Evangelium Gaudium a jak dělali vlastně apoštolové ve Skutcích apoštolů, co čteme teď o velikonoční době. Takže my máme tu možnost být mezi první generací křesťanů. Katolíci v Mongolsku, katolická církev slavila 30 roků, jo, od roku 2000, ono 1992. No a je to vlastně pokřtěno něco přes 1000 lidí, 1500 lidí. Jsme takové malé státce, nicméně celkově křesťanů, protestantů je tady mnohem víc. Takže se snažíme stávat v ekumenickém a mezináboženském dialogu nebýt úplně pasivní. Přijďte se podívat, budete vítani tady v Mongolsku, uvítáme vás, zavedeme vás do jurty nebo pro vás nějakou jurtu postavíme. Jo? Takže přijďte zažít radost, kterou tady můžeme zakoušet mezi chudými lidmi, jo, v dalekém Mongolsku, ale Bohem milovaném. Mějte se moc hezky, požehnané dny.